Myslíš, že by mohl mít táta někde nemanželskýho syna? No, s tím, jak to s mamou vedli, to úplně vyloučený není. Kdyby měl táta s někým dítě, tak by to muselo být jednou z těch. Víš co? Vezmem si tátovo auto a pojedem se na ně podívat. Počkej, ty chceš jet po tátových milenkách? Proč ne? Chci vidět, jak příšerně zestárli. Mami, víš, že se v tomhle autě nikdy nesmělo jíst? Tátová volá. To nebylo auto, to byla polepšo. Ale teď už protestovat nemůže. Takže syn, to se ti pomstil. Nemůžu k ní přijít jako nějaká chudinka. Dej mi 5 minut. Tak, chudák Ludvík, už taky. Infarkt. Ale užil si to do poslední chvíle. S tebou? A není to drahý, když si vezmete, že co kus, to originál. Já myslím, že to jsou i vaše barvy. Úplně. A něco pro tebe? Co si snad ani nezaslouží. Ale jo. Máve, ještě se dívaj. Já vím, že jsem někdy nebyla úplně dokonalá máma, ale vždycky jsem se snažila, abys byla spokojená. A to já taky byla. Docela. Vidíš, jak ti to jde? I kulový.